I don't know why. So we are making a video for Sonia's brother. Sonia's brother's name is Ondra. He's gonna turn 20. Andre. Ondra. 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 Vive rápido, muere rápido. Gracias. Julie Sanchek, why not? Chinese? Grattis med födelsedagen! Sweden! Tillykke med fødselsdagen! Danish! Grattis med dagen! My dialect! Gratulerer med dagen! Norwegian! Všechno nejlepší k narozeninám! Všechno nejlepší! Nazdar, Ondro! Všechno nejlepší k narozeninám ti přejeme! Já taky! Všechno nejlepší k narozeninám! One more time. Gefeliciteerd met jouw verjaardag. Feliz cumpleaños, Ondra. Que la pases súper bien. Happy birthday. Súper bien y que comas mucho pastel. And from where? From Honduras. From Honduras. Okay. Feliz cumpleaños. From Chile. Ah, okay. Happy birthday from Chile. Feliz cumpleaños from Chile. Dobrý večer, vítám vás z televize Niklovice. Yeah. How were you feeling when you were 20? What? Co? Well, normal. It was just, you know, you just pass from one year to another. One day you are. We are happy. We are flying. Happy birthday, Hronia Pola. Hronia Pola and... Hronia Pola! Buon compleanno. Okay, next. Could be. How were you feeling when you were 20? Am I supposed to speak French or? He just puked on our toilet. Probably. Anyway, 20 is the best year, so just enjoy. It's gonna be amazing. Have fun, parties, sex, alcohol. No. STDs. We will delete this part. Remember the STDs. Et joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Merci. Dobrý den, pane. Studujete nebo pracujete? Ani jedno. Koně máte rád? Na talíři. Jakou část? Poľský jazyk? Ty klobáky. Vrátili by si se zpátky, aby ti bylo zase 20? Rád? Rád. Tak popřej všechno nejlepší. Přál bych ti všechno nejlepší a když Mluv do mikrofonu. ať mám říct nějaký vlastní feedback, tak bych jak to říct česky. Myslel bych míň na důsledky a dělal bych víc to, co chci, a ne to, co si myslím, že je dobrý. Takže děkujem, Kat. To bylo vlastně deep. To bylo deep. Hele, proč se... Děkujeme. Gratulerer med dagen, Andre. Ønsker deg bare hjertelig til lykke med dagen og håper du får fantastiske mange nye 20 år. Hurra! La mulți ani, România. Okay. Okay. Feliz cumpleaños. From? Where are you from? From Spain. And from where? From Madrid. From Madrid. And can you show the best dance move you got? Now From spin Madrid. it? Yeah. The typical dance from Madrid, the chotis, and you can see that. It's only in one square. And like that, and this is the typical dance from Madrid. The chotis. Jakže se jmenuje ten tvůj bratr? Natáčím, ty vole. Já vím. Ondra. Ondra. Milý Ondřej, nech mě dožvíkat. Já ti pak něco povím. Ahoj Ondřej. Jak se máš? My se tady máme úžasně. A já slyšela jsem, že jsi měl narozeniny nebo něco na ten způsob. A jelikož já jsem velice chytrá blondýna, tak ti to můžu říct v několika světových jazycích. Takže milý Ondřej Mabruk, to bylo arabsky.
Happy birthday. Šťastné a veselé narozeniny. You're making videos. Norwegian. Norwegian, okay. Can you say happy birthday in Norwegian? Yeah, hello Sweden. Okay, cool. Thank you. Kozy. Oh. Happy birthday. Muchas felicidades. Have a nice day. Olé! Je čas vidět opravdového draka. Ondro, a jelikož kozy už si viděl, tak tady máš překvapení. Takže ti přeju všechno nejlepší k narozeninám. Samozřejmě hodně zdraví. Taky by si konečně mohl najít nějakou pořádnou kundu. Vůbec něco mám říct. Ty kance? Naučit se vařit? Jo, mohl by ses naučit vařit. Pomáhej doma mamince a tatínkovi. Taky by si mi mohl poslat nějaký love. Mohl by se zamyslet nad tím, kam vyrazit na Erasmus. Nezapomínej na práci. A taky si občas udělej čas na dovolenou. Zajdi do kina na 3D. Party hard. A nezapomínej na ochranu před sluníčkem. Čau Ondro. Omlouvám se za to, že jsem to nezvládla dorazit na místočinu včas. A je mi jasný, že mi unikne nehorázná pártoška a vlastně největší party 20letí. Ale holt šetřím kačáky, protože v létě asi pojedeme na nějaký vejlet, takže jsem holt nemohla. No, co se týká toho, co se dneska slaví se tvoje narozeniny. Je ti 20 a to není málo. Já bych ti chtěla popřát, aby se ti dařilo, aby si byl šťastný, aby si našel někoho, s kým ti bude fajn, abys dodělal vejšku, aby ti zabíjení prase šlo od ruky, aby si měl čas na práci, ale taky na relaxaci, aby se zhodnil dobře. Mrzí mě, že tam teď nejsem s vámi, protože bych si to s tebou chtěla užít a vím, že bychom to asi oslavili, jak se patří. Ale i tak jsem ti chtěla říct, že jako bych tam byla. Prostě si to užijte na maximum. Ty s Mírou, nebo aspoň s Klikou, ale moc to nepřehánějte. Všechny tam pozdravuj, dávej na sebe pozor a chtěla bych ti říct, že jsi ten nejlepší brácha na světě a myslím si, že už asi taky na pořád jedinej. Mám tě ráda. Pusu, ségra.